No, ale tak kdy vám začne teďko hokej? Jak to vypadá? No, takhle, nikdo neví, no, jsme prostě, nám říkají tak lednu? A tak, někdo říká v lednu, někdo lednu? V únoru, no. No tak to máte jako my tady z divadla, máte. No, proto jsem vám přinesl dres, jo. Náhodou, jako, no, no. Proto jsem tam ani nepřál přání, kdyby eBay jako nebe. Tak. Nebo eBay, jo. No, já jsem teda výplatu nedostal 8 měsíců, takže jsem rád, že jsem dostal pozvánku. Já vím, no, tak mě by možná stačil, já vím, tak možná by mě stačila jedna ta výplata na rok, ale to je druhá věc. Přece jsme se nesešli kvůli prachům tady. No ne, to nikdy. To žádný případě. Nikdy nic kvůli prachům. Ne, ale já myslel kvůli tomu, že taky vypadnete ze hry. Všichni ty hokejisti, že jo? Jo, nebo tak. Trénuje se? Je to, já jsem to teďka nedávno počítal kvůli ty operace, takže vlastně teďka už je to 6 měsíců v tomhle no. roce, co jsem nebyl na ledě, což je jako to je pro hokejistů hrozný. Jo. To je hrozný, no. Já jsem zdravý, no. A vy máte přítelkyni ze Švédska, že jo? Švédku, no. A proč Švédku? Já nevím, no, prostě já jsem tam odešel v 16, že jo, takže jsem tam strávil všechny ty teenager roky, že jo, takže já tam mám všechny spoustu kamarádů, takže já tam jako já třeba tady v Praze mám strašně málo kamarádů, za který jsem vděčný, za všechny, který mám, ale takže tam často jezdím, že jo, takže jsem tam poznal Rebeku a... Jo, to máte takový vlastně... Z toho období prostě okruh tam přátel přesně, a tak, no, jezdím, to mám to tam rád, je to hezký a je tady. Ne, ale oni se tím zaobírají někde, že proč má takhle zuby, nebo já nevím, co jsem koukal. A já jsem si říkal, proč by neměl. No, jak říkám, já už to nějak, jako já říkám, já už si ani nedovedu představit jízdidlo. Omlouvám. A já hlavně slyším se tady smát všechny lidi na moje joky a to je sama moje rodina jenom. Jo. Nikdo jim se tady nesměje, jako. Tím mojím strandičkám, no. Ne, tak no, ne, jsem si zvykl, no. No, ale ono taky, tak ten zubař, ono je to hnusný, že jo? Je, no. Ty nervy, jako je to, každá návštěva je to horší a horší. Jako, že to bolí. Ježiš, nožku, přes nožku, jako to jsem nemohl udělat 3 měsíce tohle, pozor, s tou kyčlí. Opravdu? Hmm. No tak to je pozoruhodný. Pohodlně, teďka, můžeme. Počkejte, ale ty, když jste si nemohl dát nohu přes nohu, tak hokej jste hrát mohl, jako? No, mohl, no, říkám, jak mě to na tom ledě nebolelo, mě to bolelo u ty chůze nebo v posilovně, jo. Jako... A teď je to lepší? Teď je to lepší, no. Teď mám lepší tu operovanou než tu druhou zase. No, tak na druhá věc je, že musíte dávat pozor, že jo? Hmm. A vy na tom moc nejste na ty srážečky tam s těma různými obrany? Ne, to já se radši toho vyhýbám. No. Vyhýbám a nechám to na jiných, jako. No to chápu. Tam... On to má Maršán rád, takže on jako já vždycky uteču. A on si jde dát, jo? On si jde dát, no. Tam je Kerry Price zbraně, tam. Aha. Tam nedám, no. Jsem smutný. No tohle to vypadá, že ani hokej možná nebude. No tam to vypadá, to je New York, že jo? No aha, New to je York, New Yorku. Tam musí to být, jako. Aha. Sice ty baráky zatím to nevypadá, ale, no, ale ne, je to tak, New York, no. Takhle vypadá krč taky, jako v Praze, ale to jako, že by to bylo typický New Yorkský zákoutí, se nedá říct. Ale dobrý, no, ale tak je vidět, že na tom si dáváte záležet, nebo že to vás baví, a proč ne? Já teda no, lidi si to myslí, jako já teda se zbuním ve 4.30 a v 5 mám jít na zimáku, takže jako já si na tom moc záležet nedám, jako. Tohle mám jako doma, že jo, ale já se zbudím ve 4.30, no. 4.41 vyjíždím na zápas, mám takový 2 minuty na to si to hodit na sebe a udělat tu kravatu, no. No, a vám se tam moc nechtělo? Ne, mně se nechtělo, protože tam se říká, jako, že jsme draftovaní a jako mladý hráč většinou ještě jdete do toho druhého týmu na farmu, no, a tam jsem moc nechtěl být právě. Ale vlastně můj agent mě přemluvil k tomu, abych tam šel a pamatuju si, že jsem mu nadával prostě všechno. Říkám, já jdu zpátky do Švédska, tam mám všechno, palačinky na oběd, na večeři a všechno, co potřebuju, jako já chci zpátky. A nakonec jsem tam zůstal a díky bohu. Díky bohu. A je v tom velký rozdíl mezi tím švédským hokejem a tím americkým? Tak jako myslím pro hráče teda v tomhle období, když tam přijde novej a jsem novej. Určitě je, tak celkově... Si pamatuju, před tím Švédskem jsem se rozhodoval, jestli už tehdy do té Kanady jako junior, ale určitě v tom hokeji je rozdíl. Promiňte, já jsem si jenom cvičně věděl. Já to cvičím tady. Ale dolů to nejde. Jde. Ale já se toho nemůžu nabažit, pomlouvám se. No a v tom já mám problém právě. Jakmile mě něco přeruší, tak já už nevím, co jsem mluvil teďka. Takže ne, jaký? To máte z hokeje, ne? To mám z hokeje, no. Takže můžeme jít na další doma. Já si ani napijte vody. Napijte se vody, můžete si dát cukroví tady. Já mám, jak jsem říkal, nemám ty buchty a...
No tady ne, jsou buchty, dejte si tyhle buchty, no. No, teda, no. Ale ne, vy jste říkal, nebo jste začal popisat, jaký jiný je rozdíl ve Švédsku a v Americe, když tam člověk přijde v tomhle věku jako začínající, tak jestli to je velký rozdíl, jste říkal, že to je rozdíl, ale v čem jako? Už se nemůžu mluvit. Teď nemůžete mluvit, dejte. Dobrý, no tak zatím jeste a já si dám hned potom, až to dojíte vy. Až budete mluvit, tak si dám já. Jsem si dal sousto teda. No, vypadá to, že jste taky dlouho nejedno, ale nevadí. Ne, ale, no já vím. A vy jste měl dokonce i problém, že jste měl nějaký zranění, že jo? Jo, jsem po operaci teďka, no, 3 měsíce. Co vám operoval? Kyčel, no. To je no, jako, je mi 24, ale... Měl jsem kyčel operovanou, už jako. No tak to začíná trošku, no, ale vy jste... Spoustu lidí předběh. Já bym, vy jste někde blbě skočil nebo něco, že jo? Já nevím, jako možná to je vrozený. Jo. Jako ono, já jsem s tím už, jako ono, už to trvalo, dejme tomu třeba rok. Jo, že vás takže, to bolelo. Ale tam bylo dobrý to, že mě to jako na ledě nebolelo. Mě to bolelo třeba mimo let. Jako. Je mimo let, aha, takže tohle tak... Chůze a jakoby sporty, ostatní fotbal, tenis se nemohl běhat, ale na ledě mě to nebolelo. No ale a vy si z toho sám děláte i takovýhle nápoje, no. Pak tady máte takovýhle nějaký masti, to se jmenuje chilitela. No to nejsou masti, to jsou takový pochutiny. Pochutiny, no, chilitela. Takový jakoby, třeba je tam radimisa, jo. Tak to radimisa jako, je tady taky, no. No, tak to je jakoby a la harisa, ale jako pomím, no, to už je taková podstatně silnější harisa. A to je jako, na co je to myšlený, jako že si tím potřu něco? Ne, tohle to je pro magory jako sujána jídlo. No dobře, a vy si to dáte třeba na chleba nebo? Na chleba, nebo místo hořčice, nebo na stejka. A jíte něco bez chili? No comment. No ne, tak ale, a to vás taky prohlíželi třeba střeva, zažívací, vám prohlíželi? Prohlíželi, když jsem šel, než jsem šel na operaci s těma kochleárama. No. Tak tam byla jedna paní doktorka, a to strašně zajímalo teda, v jakém stavu to mám, vlastně ten pajš. Jako ten zažívací trakt. Tak se mě prohlížela trochu víc. No a mám to fakt černé na bílém, jo. Že vlastně má trávicí soustava je ala malé dítě. Nepoškozená, nepopálená, prostě, jo. No. Ono to fakt funguje jako lék. Tady máte to... tady s holčičkou no. Moniky stejnou zažívací, jako kvalitu zažívacího traktu stejnou. No vidíte, ale akorát jako, že... ona papala před hodinou a já ne, no. Jo. No. Tak jestli si chcete zobnout, no ne, ale no, že, tak... to je důsledek vlastně těch papriček? No, tak tady to by mě asi nemuselo udělat nálečnou úplně dobře, ty papričky. No to věřím, no. Ne, to já vás nechci nutit. Ne. Úplně, no, a vidíte takhle... i jiný jídla? A takhle, no. Tak třeba mám tam tu radimisu, nebo to byste snesel a i vy, je tam chilitela. A to snesel i můj malý 10letý kluk, ten si to maže na palačinky a to je... Nutella s trochou chili. Ne, počkejte, já když je v guláši nebo někde takovej ten jeden kousek chili, tak já to zjistím až na záchodě většinou. To že to tam bylo. To tak bývá, no. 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 Já mám trávicí trakt jako tařec a moře. Mě šíleně to jako, mě to úplně vybodila. A nemůžu chytit dech a jsem vyřízený. Já mám to, co by ve finále té soutěže. No, tak to nemáte moc dobrý, no. Nemám, no. Ale vy jste vyhrál teda nějaký rekord.